je prostě suba. Ta tady opravdu nechce nechat nic na náhodě a přestože tady Frexos ještě dává jednu rychlou hlavu a Savara je hodně rozčílený na to, že vyhrává 11-2. Pod velkou kopilou, je to má kvůli, tady jenom twist, ale twist stačí a twist, co točky na kvůli a... Tyva, on to nemá, má to tam, 4 damage, je tam dunk tanka, dámy a pánové. Neuvěřitelná Suba, Maty, tak tohle bylo finále, wow. Jak vystřižený Spartesu. On to ale Ada čekal a... A dává tam ten turret úplně krásně, tohle je výborně zahráno od Adeho. Ta loď tam ještě přišla, po kontrolou si tam dokonce i Palokio. Tohle bude pravděpodobně třetí kill do sbírky týmu Esuba. No, Alty musel vyjet. Teď čakal Esuba do protiútoku Granku! Redirect, který končí v brance! Teďka dopředu SLT byl mojí v problémech, tohle bude kill. SLT padá jako první, Sato pokračuje, sleduj Daniho. Kogmav tady začíná flankovat, Danny tady maže jednoho hráče za druhým a Danny to nakonec zvládá posírovat, tohle čistý ace. Dobrá kombinace Zero Sentinels, ale ten damage tam prostě není a Zyk společně s Varusem to řežou. Luki ten nezmíní vůbec nic, random, ten je hodně backline, ale Vizy kajtí a Vizy tohle přeže dobrý flash a double kill. Bloky tady ale dobře připraven na longu, ten by tam mohl si pochutnat na Festonovi a to se nakonec i děje. Takže kapitán týmu Sampy, pokud tedy vememe potaz toho systému, tak padá k zemi a stejně další hráči! Patagot para defender en el side, ¿Hiver? Acaba con la vida de Hiver, que estaba a 17 puntos de vida, no hay refrag por parte de Fines, vuelve a sumar Patagot, 3K para él, ¡Mata! Saca la Ghost y la acaba confirmando. Nic není nemožné, Pechina ale nemá úplně štěstí na timing, první kill by se tam připsal, druhý nakonec tak též jim už jenom jeden jediný a zvládá to! Martin Pechin Pechoušek! Tam prio bylo, ale bylo to takový podle mě půl na botlane vůbec. No, Sátor, počkej, Sátor je v problémech. Dostává obrovský CC lock, ještě flashuje, ale s Ignitem na hlavě. On se healnul. On se healnul z Potionu a z Domination 3. No tak to je insane. Tady letí ještě Trusher Barrage a on jde venčit. On jde venčit ještě Majora s jedním životem, to by mu možná jako, to možná bude stát, ne, on to zvládne, ne, on to, no jo. Tak já bych to vypínal. Dobře. Já bych to vypínal, kde je to Alt F4?